Čau lidi, tak vás tady vítám u dalšího extra dílu z Call of Juarez, myslím, že 12. epizoda. A máme za úkol dostat se k juarezskému zlatu. Takže se tam dostaneme. Jo, musíme si vzít, ne, pěsti, ne, pičík. To je jediný, co máme. Ne, a luk. Nech mě. Oni vypadají sice neškodně, ale moc neškodní nejsou, teda bych pravdu řekl. Pojdi. Jo, nemůžu trefit. Au. Nebo že jsi malej a koušeš, tak docela mě zraníš. Pojdi. Tak. Asi nemáme jít. Ohni. Ohni. Pojďme dolů. My to přeskočíme. Ještě si to uložíme, protože jsem hrozně šikovný na to a určitě tam spadnu. No. Jako bych to neříkal, je úplně jasný, bych tam spadl. Dobře, prostě já, že? Ale jako nedělám to schválně, jenom by bylo mezi námi jasný. Tak, já to teda rozběhnem. Hop. Dobré, já. Ne, pavuk. Zemři. Tak. Dobře, jsem si podal teda. No, další pavouci. Tady zase uložíme. Jsem na to totiž strašně, jakoby... opatrnej. No, vezmě všichni, to je všichni, pojďte, ne? Tyjo. Já tady nemám ale tu jeskyni celou, jako. Au. To já tady umřu kvůli blbým pavouku. No jděte všichni. Jau. Petku. No tak jsme tady viděli, kdo má. Že nemrkli. Super. Hromádku mrtvých pavouků. Bohužel nevím kam a kudy. Ale mám jenom 31 životů, to je špatný. A mohu si to dát od znova. Jak se to dává od znova? 9 je většinou zpátky, já to nemůžu. Ale tak to zvládnem bez toho. OK, tak ne no. Tak to uděláme takhle. Asi nepotřebuji víc životů, ale to takhle nemůžu to. Může bych jim utek. No, by to šlo. A jim zkusím utéct. Hop, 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 hop. Tady opatrně. Jdou za mnou. Vypadá to, že ne? Fajne. Tak to jsme udělali takhle. Kudy teď? Dvě chodby, nevím. Asi pět, uložíme si to, půjdem tutou. Když nevíte, tak půjdeme doprava. Jo, životy. Ne, na tom jsou pavouci. Ne. Umři. Já se na nich nemůžu. To ty životy neměl brát, no tak na vás kaf. Tak se mějte. Hop. Aha, tři tečky, to znamená, že to bude sprostý. Půjdem tudy, ale to znamená to, že tady teda v té jeskyni ještě někdo je. A tenhle kluk to asi nebude. Já moc teda neposlouchám, ale doufám, že nám mě nikde nevybavnou. Jo, to nechci. Si vezmu jiný. Budu vědět, že tady jsou. A mě stejně jasný, jestli jsem už nevyšplhal. No. Moc je ukládný, super. To se hodí vždycky. To znamená, že tam dole něco je. Spíš něco zlýho. Co se bojím. A omlouvám se, že nic nevidíte, ale já skoro taky. Tak to nechci skočit. Můžu se chytit. Můžu se chytit. Můžu se chytit.
žádný pavuce, nic. Ale to tady pěkně zjena vypadá určitě. Zajímavý. Zajímavé, co tady všechno je. Požené pavuci. A požené nějaká velká potvora. Nebo třeba nějaký velký pavouk, jako byl v Harry Potterovi. To bych asi jako musel měnit trenky, protože bych se bál. Ne, nic to není. Co prázdný? Co mi není? Hmm, voda. Náhodou. Textura, jak se mění, jak je horší a horší. Dobrý, se mi líbí. Co tady je? Tam něco bude. Nějaký pavouk, jo. Tak ne. Co za kamenem? Nic, další kamen. Myslím, že to umí plavat, umíš byli plavat. Nebo neumíš plavat, umíš plavat, výborně. Ty co je tady? Teď nikam, to nikam vede. Tam je tady prout, ne? Tak to tam nechci, já tam nechci. Ne! A pac! Čekej, pět, aspoň tady, sice teď píše to k ničemu, když už plavu. Ne, nechci dolů, ne. Hra je zlá hudba, to znamená, že je to špatné. Ale já hádám, že nemám na výběr, takže... Ale já jsem to tam ale neprozkoumal, to je škoda. Takže pokud tam něco bylo, tak jsem právě přišel o to, o možnost zjistit, co tam bylo. To vypadá, že tam už bych to asi nepřežil. Takže bych měl asi semít. Není nic. Na to. To asi uložím, to je mi jasný, že tady spadnu. To jsem šikovný dost. Skočíme tam. Když je tam voda, tak bych to měl přežít, ne? A je tam vodopád, to znamená, že kdyby tam měl vodu. No jo, jsem zabil se po vodopád. Ok, ne, tak to byla sranda. Chtěl jsem to vyzkoušet. Nebo já, to je jedno. Jdeme dál. Se nahrají. Super, jdeme zpátky. A ještě je ta hudba, protože hra je zlá hudba a to znamená, že... No, to vždycky ukážu. Když hra je zlá hudba, to znamená a schody. To znamená, že schody. To znamená, že... U schodů je díra. A já mám takový nemalý tušení, že ten schod je světlejší než ty ostatní. A já se bojím toho. No a já piju, on to nepraskne. Dobře to. A říkej mi, že tu je jenom díra. Jak ti bude zdřelý. To se mi nelíbí. Tady se mi nelíbí. To jsou velký dřevěný dveře. O vrata, spíš. Co znamená, že budeme jít nahoru. Že dveřma projdem. Něčím se skrčuje, co trvá. Ale tam. No, no, hadonky ne. Hadonky nemáme rádi. Jsme pavouk, můžeme ho zabít? Když bude muset. Takže bičujem. Zabij ho. Zabij ho. Zabij ho. Zemři. Že jsou tam dva. Ne. Výborně, jo. Teď jsem se podal. Tak a... No. Tak buď jsem úplně blbej, anebo nevím. A nebo je mi jasný, že to tno stejně s tou užíme. Já jsem to chytrý dost, že stejně slabnu vedle. Ale hádám, že bude muset po těch světlejch kamenech. Znamená takhle. Jo, tak... Takhle ne. Přesně takhle ne. Takže nahráváme skoro 10 minut. To, jak to mám přeskákat, tak uděláme hop, hop, hop. Co to vůbec je? Co mě to šťouchá? Ne, já si s tím nebudu hrát, já to musím projít. Nemám tady na to celý díl. O, mám, no, nechci mít. Takže já dám. Sem. A co tam bude? Jo, aha, aha, kláda. Daj, klacek.
Neschodí. Ne, už fakt ne. Přestane dělat blbosti. Když mi to nejde. Dá se to nějak obejít, nějaký feedl na to, že bychom to obešli? Asi ne, co? Já se tam. Jsem se lehl. Kudy bychom mohli jít? Tadyhle, pak sem. No musíme po tutej straně, no. Takže odsaď. No to... Tak buď mi to nejde, anebo jsem úplně levej. Spíš mi to nejde. A jsem úplně levej zároveň. A nebo to dělal schválně, ale to si nemyslím. Já se fakt snažím. Já se to nějak aktivuju, třeba bičem, že musím to posunout tam. Ne? Jak to? Teď jsem to... A jo, no, tak jsem si zaletěl. Ach jo. To je špatný, jestli já to tady budu muset střihnout. To se mi nebude chtít. No, nejlepší uděláme timelapse, jak to tady přeskakuje. Jo, dobře. Tak, a teď si nejsem jistý, jestli to mám přeskočit, nebo... No, nebo takhle, já si to uložím, to bude lepší. Tak. A, výborně, ještě jsem si to uložil. Jsme se zase proletěli. Ještě chvíli. A pak už udělám takhle, protože... Co už uděláme takhle. No, takhle. A F5, protože F5 je lepší. No. No jasně, no, lepší, já se vždycky. Ne, už to být na konci. 12 minut. Chup, to dáme. No a jak mám to skočit tam? Šílenost. Já to zkusím, ale nemyslím si, že by to vyšlo. No tak už zase nahrám, čup. By to nahrávání trvalo rychleji. Tak si nebudu stěžovat. Fajn. Půjdu dozadu, co uznám. No, teď jsem tam byl. A teď fakt jako musíte uznat, že jsem tam byl. Ale podle hry ne. Ach jo, zlá hra, mě nemá rada. Si jsou až sem. Já rozběhnu se a teď skočím. Jo, dobře. Pět. To bude zase hustý. Jakože hustý, jakože pan hustý. Si co? No. Díky Billy, jsi fakt dobrý, to je. No, to je, mi to vypadlo, ale naštěstí se to zachránilo, tak aspoň tak. Ano. Dobře, zůstaň tam kládu. Pět. Jsem tam? Jsem tam. F5, super. No, aspoň něco, trvalo nám to asi tak 3 minuty. No. To je, tak teď jsem koukal na čas a nekoukal jsem se. Uj, Taxel, tak teď jsem se fakt lek, jakože fakt hodně, jako jsem se. Ale aspoň to vidíme, že tam jsou... Tři, tady. No a štěstí, oni padají pomalu. Takže, já to zkusím, já to zkusím. Dom. A dobrý. To bychom měli, a... Ložit. Je to tady velký, to já opravdu přiznám. Hop. Tak nehop. Ach jo, to je umírací díl, ty jo. Já za to nemůžu, že pastičky nemáme rádi. Tam jsem viděl ten kámen, ne? Oni tam jsou ty kameny, oni se kulkávají. To je dobré, toto. Ej, oni jsou fakt dobře udělali. To umím. Nepadá to, že? Jo, yeah. Automatické ukládání. A nějaká animačka. S velkýma dveřma. To znamená, že za dveřma je poklad? Je tam poklad. A to znamená, že vím, kde jsem, a to znamená, že bude první. To znamená, že byli nám něco řekl. Ne, neřekl.
Jenom tvoje? Jenom tvoje? Kde jsi dědic? Proč jsem ti lhal? I never lied. You betrayed me, just like your mother. And now you'll. Ajaj, to znamená, že budu asi umírat. Takhle. To znamená, že tamhle uniková cesta a já musím utíkat. Utíkej, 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 byli, byli, utíkej, kam teď? Ne. Jo, páka. F. Ježiši. To tady budeme ještě zítra, asi to budu dělat tímhle tempem. Hop. F, tak super, otevři, vysuň se. Teď to vložím. Takže je jasný, že bych padl za chvíli. Otevři páko. Hop. Super, super, lezem, lezem, lezem. Otevři páku. Ještě tady nejsou. Ježiši, děkuji vysoký. A uložit. Takže je mi jasný, že bych se zase mohl padnout. Páka, otevří páku. Je, oni tam jsou. Oni tam jsou, oni tam jsou, pomoc. Mám moc jeho plání, super. 15 minut, tak tam je kdy. A, sud. Nic, běžíme. Co tu je? Ne, šel jsem tam tady. Pš, pš, počkej. Tady mi, co mi dáš, nic mi nedáš, já utíkám. Ne? Proč se mnou utíkáte? Jste mě fej. Pomoc, co teď? Animačka? Super, slepá ulička. To je nenápadný jste. Ten má divný nos. No to je jedno. No jo, no, reverende. Jsi nás našel. Dobře, ty. No a v tom případě teda jako ono to rovnou nahrává další, ale tohle my to ukončíme, protože budeme pokračovat jinak. Takže já se s váma loučím pro 12. epizodu. Rovnou nahrávám asi 13. když už nás to takhle koplo do 13. Takže budeme hrát asi za reverenda. A já vám děkuju za slednutí, uvidíme se u dalšího dílu, ještě budou 3, 4, no 15 jich. Takže 13, 14, 15, 3. Takže se uvidíme a mějte se a děkuju za slednutí a čau čau.